Milostí tedy jste spaseni skrze víru. Spasení není z vás, je to boží dar. 8. verš z 2. kapitoly listu do Efezu je tím úvodním, kterým zahajujeme služby boží na den reformace, kterým slavíme zde v západočeském městě Aši, v místě, kde stál luterský kostel, který v roce 1960 vyhořel a v roce 1987 byla stržena i jeho poslední památka na něj, kostelní věž. Začněme tak, jak se sluší a patří, ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Amen. Milí věřící v Pánu, pozvedněme svá srdce k Pánu Bohu, vyznávejme se z hříchů a takto se srdečnou žádostí ve jménu našeho Pána Ježíše Krista prosme za jejich odpuštění. Naše pomoc je ve jménu Hospodina. On stvořil nebo zemi. Všemohoucí Bože, Stvořiteli a vykupiteli můj, já bídný hříšník, vyznávám, že jsem proti tebe zřešil nejenom srdcem, slovem i skutkem, ale od roženství jsem nečistý, počatý i narození v hříších. A proto se utýkám k tobě zanému a Žádám i hledám tvou milost myslím Pana Ježíše Krista. Bože, buď milostiv mně hříšnému. Amen. Všemohoucí Bůh a Otec našeho Pána Ježíše Krista nám chce být milostivý a odpustit všechny naše hříchy, protože jeho nejmilejší syn za ně trpěl i umřel a v jeho jménu a z jeho poručení rozřešuji vás ode všech vašich hříchů v moci jeho slov. Komu odpustíte hříchy, tomu jsou odpuštěny. Amen. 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 Bůh je naše útočiště, naše síla, pomoc v soužení, kdy velmi osvědčená. Proto se bát nebudeme, byť se převrátila země a základy hor se pohnuly srdce moří. Ať si jejich vody hučí, ať se pění, ať se hory pro jejich skupnost přesou. Řeka svými toky oblažuje město boží, svatyni příbytku nejvyššího. Nepohne se Bůh v jeho středu. Bůh mu pomáhá hned po rozbřesku jitra. Pro národy hlučí, království se hroutí, jen vydá hlas a země se rozplýtvá. Hospodin zástupů je s námi, Bůh Jákobů, hrad náš nedobytný. Pojďte jen, pohleďte na Hospodinovi skutky, jak úžasné činy v zemi koná. Činí přítrž válkám až do končin země, tříští luky, láme kopí, spaluje v ohni válečné vozy. Dost už, uznejte, že já jsem Bůh. Budu vyvyšován mezi pronárody, vyvyšován v zemi. Hospodin zástupů Bůh je s námi. Bůh Jákobův, hrad náš nedobytný. Sláva Bohu Otci i Synu i Duchu Svatému, jako bylo na počátku, i nyní, i vždycky, a na věky věků. Amen. Kyrie eleison, Nad námi hříšnými, Bože, slituj se. Christe eleison, Nad svojí církví, Kriste, slituj se. Kyrie eleison, Nad celým světem, Bože, slituj se.
Pán s vámi i s duchem tvým. Pánu Bohu našemu vroucím a pokorným srdcem pomodleme se. Bože, Otče náš, jen si nám připravil neviditelné statky. Vlij do našich srdcí vroucnost své lásky, abychom tebe ve všem a nade vše milovali a dosáhli tvých zaslíbení, jež převyšují všechnu touhu. Prosíme tě o to skrze něho, tvého syna a našeho bratra, který s tebou a s Duchem Svatým žije a působí na věky věků. Amen. Sestro a bratří, nyní vyslechneme jednotlivá čtení. Tím prvním čtením je čtení. Máme starozákonní čtení. Respektive Zjevení 14. Ano, Revelation 14, pardon. Takže prvním čtením je čtení z knihy Zjevení, kapitola 14, od verše 6. po verš 7. Tu jsem viděl jiného anděla, jak letí středem nebeské klenby, aby zvěstoval věčné evangelium obyvatelům země, každé rase, kmeni, jazyku i národu. Volal mocným hlasem: bojte se Boha a vzdejte mu čest, neboť nastala hodina jeho soudu. Poklekněte před ním, kdo učinil nebe, zemi, moře i prameny vod. Tolik slov dnešního prvního čtení. Bohu díky. Zaspíváme nyní první sloku naší reformační hymny, to znamená Hrad přepevný je Pán Bůh náš. Číslo 1 na zpěvu. Numer 1. Dnešní epištolní čtení je vybráno z listu Římanům, kapitola 3. od verše 19. po verš 26. a nalézáme tam tato slova. Víme, že co zákon říká těm, kdo jsou pod zákonem, aby byla umlčena každá ústa a aby celý svět byl před Bohem usvědčen z viny. Vždyť ze skutků zákona nebude před ním nikdo ospravedlněn, neboť ze zákona pochází poznání hříchu. Nyní však je zjevena Boží spravedlnost, bez zákona, dosvědčovaná zákonem i proroky. Boží spravedlnost skrze víru v Ježíše Krista pro všechny, kdo věří. Není totiž rozdílu. Všichni zhřešili a jsou daleko od Boží slávy. Jsou ospravedlňováni zadarmo jeho milostí vykoupením v Kristu Ježíši. Jeho ustanovení ustanovil Bůh, aby svou vlastní smrtí se stal smírnou obětí pro ty, kdo věří.
tak prokázal, že byl spravedlivý, když již dříve trpělivě promíjel hříchy. Svou spravedlnost prokázal i v nynějším čase, aby bylo zjevné, že je spravedlivý a ospravedlňuje toho, kdo žije z víry v Ježíše. Tolik slov dnešní svaté epištoly. Zpíváme druhou slovo. A jaké čísla? Číslo 1. Číslo 1. Nástroj lidský je v tom špatný, snadní jsme mých zbožení, čakají nás kůkatý, jen Bůh nám dal spasení. Kdo by ten byl, nevíš, jest Kristus Ježíš, Bůh a Pan všeho, a nejedině On, ten vítězný obdrží. Evangelijní čtení na dnešek je z Evangelia podle Jana, 8. kapitola, verš 31. až 36. Ježíš řekl Židům, kteří mu uvěřili: Zůstanete-li v mém slovu, jste opravdu mými učedníky. Poznáte pravdu a pravda vás učiní svobodnými. Odpověděli mu: Jsme potomci Abrahamovi a nikdy jsme nikomu neotročili. Jak můžeš říkat, stanete se svobodnými? Ježíš jim odpověděl: Amen, amen, pravím vám, že každý, kdo hřeší, je otrokem hříchu. Otrok nezůstává v domě navždy, navždy zůstává syn. Když vás syn osvobodí, budete skutečně svobodní. Slyšeli jsme evangelium našeho Pána a Spasitele Ježíše Krista. Bohu díky. Vyznejme spolu s obecnou církví křesťanskou svoji víru. Věřím jednoho Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země, všeho viditelného i neviditelného. Věřím v jednoho Pána Ježíše Krista, jednorozeného Syna Božího, který se zrodil z Otce přede všemi věky. Bůh z Boha, světlo ze světla, pravý Bůh z pravého Boha, zrozený, nestvořený, jedné podstaty s Otcem. Skrze něho všechno je stvořeno. On pro nás lidi a pro naši spasu se stoupil z nebe. Skrze Ducha Svatého přijal tělo z Marie Panny a stal se člověkem. Byl za nás ukřižován, za dnů Poncia Piláta byl umučen a pohřben. Třetího dne vstal z mrtvých podle písma. Vstoupil do nebe, sedí po pravici Otce a znovu přijde ve slávě soudit živé i mrtvé a jeho království bude bez konce. Věřím v Ducha Svatého, Pána a dárce života, který z Otce i Syna vychází, s Otcem i Synem je zároveň uctíván a proslavován a mluvil ústy proroků.
Věříme v jednou svatou, všeobecnou apostolskou církev. Vyznáváme jeden křest na odpuštění hříchů. Očekáváme vzkříšení mrtvých a život budoucího věku. Amen. Nyní zaspíváme třetí sloku Radu Přepevného. Třetí sloka.